Tak, dneska si už takový speciální, protože ukážeme si, jak minule se mi někdo ptal v posledním streamu, že prostě jak se zapíná konzola, tak jsem slíbil, že natočím na to návod. Je to jednoduchý, že? Do 22. Prostě zapnete si, prostě jednoduše, abyste si mohli zkontrolovat stroje, třeba je opravit, nebo jaké to má chyby. Kolik to má chyby, abyste se vyvarovali třeba nějaký hodně mod, který má šíleně errorů a prostě abyste ho třeba zmazali, že si ho dali, nebo pokud jste trochu šikovnější, tak třeba si ho trochu poopravit, že? A nebo mapy si zkontroloval, jaké mají překážky a ještě další věci to umí, ale tady si ukážeme tady ty základní věci. Prvně jednodušší, není to nic na tom složitého, že? Měl by to podle mě zvládnout každý. Tak jdeme na to, prostě jdu tady. Dám si tady dokumenty, teďka My Games, dám si tady 22, tady prostě dáme game, otevřeme, může otevřít plus plus nebo tady upravit, že? Upravit nebo otevřít, že? Tady to prostě dáte. Já používám to. Teďka, když tady máte dole napsaný, že prostě tady máte tady tuhle. A teďka musíte tady, že vlastně tady dáte Controls a jenom jak máte tady takové dvě ty. Tady máte takové mezi ty dvě. Musíte to dát tady vložit. Tak, tady máte pauze, to znamená, že vám to nejede, že? Jednoduše, tak to zmažete. Musíte to nechat mezi týma dvoma závorkama. Pozor, nesmíte tam nic přemazat, jo? Ať vám to potom neblbne celou hru, nebo... Nejjednodušší styl je prostě jenom se kopírovat tady, abyste tam měl tool. Protože díky tomu budete schopni si to jenom tak vložíte. Nebo si to tam napíšete. Ale musí to být malém a stejně a mezi týma, prostě mezi tady týma závorkama. Teďka normálně tady si to uložím. Uložím. Uložím a můžu to. Už by mi to mělo jet. A to je všechno kolem toho. Tak, teďka se jdeme podívat do hry. Jdeme si zapnout. Mohlo by vám to mělo teoreticky teď začínat čítat, ale my si to ukážeme až první jednoduše, že? Dáme si základní mapu, ten žádný mody teď nemám. Třeba nový parmář, to je jedno. Tak dáme tady, už teďka, když si dáte na klávesnici dvojitou vlnovku, ne, když si dáte na vlnovku zmáčete, tak vám už vám tady začne psát první údaje, jo. Abyste jenom věděli, že tady vidíte nějaké základní informace, zase s tím to vypnete. Tak a první pojedeme, přímo zapneme hru. A teďka, když to tak zapnete, tak by vám to mělo začít vypisovat. Teďka víte, že tady že je to vlastně základní mapa, tak by to mělo být bez chyb, že? Začne mám to načítat a tak by vás začalo první upozorňovat, co tam jsou nějaké vady. Tak já to zatím vypnu, nebo... Vypnete zase tu vlnovkou. Tak. Tak jsme tady na mapě. Jednoduše. Takhle vám ukážeme. Tak, informace, žádná vada, nevidím žádný error. Teďka příklad. Půjdeme do obchodu, budu si tady ještě koupit nějaký stroj, jo. Jako jo, originál by to mělo být v pořádku. Nevím, vyberu si tady nějakého Zetora, co tady toho.
Tak, koukneme si na jo. Major. Tak. Vidím, že je čistý. Tady máte informace, jo. Abyste jenom věděli. Já vám to píše různé informace. A tady vlastně vidíte, prostě tak se kouknete, tady vidíte třeba, kdyby tady byl, tak vám to ukáže, že tam je napsaný warning nebo error, že to tady prostě by bylo zaznamenané. Tak, koupíme ho. Takže takhle si můžete zkontrolovat, třeba je všechno v pořádku, prostě je to zase tu dvojitou vlnovkou a tak vlastně vidíte konzola, jak prostě vám ukazuje. Není to žádný mod, který si musíte stahovat, ale musíte si to nastavit, jak jsem vám to říkal, to mělo by vám to pomoct při vybírání modu, že, nebo map a takhle. Tak, tento traktor je v pořádku, teďka ještě další jedna věc. Když zmáčknete F5, to je taky díky konzoli a ono to má ještě asi další víc věcí, jo. A to jsou také základní věci. Takhle si můžete třeba na mapě, kolikrát se stane, když do něčeho narazíte. Ten F5, tak díky tomu vlastně potom vidíte, když třeba narazíte do nějaké mapy, že tam je nějaká neviditelná překážka, tak prostě takhle můžete si zjistit, kde to je, že jako prostě informace vám zjistí jakýkoliv objekt, který je neviditelný na mapě nebo takhle. A takhle vlastně zjistíte, kde ta překážka tady viditelná je, že a posedíte, proč tam třeba stojíte, tak vlastně tady to vám všechno ukáže. To je fakt dobrá věc, když třeba kolikrát člověk upravuje mapu nebo cokoliv, tak potom zjistí, když si proto zapne do hry, kde prostě něco zapomněl nebo takhle něco je neviditelného, tak prostě takhle je to taková výhoda. Myslím, že trochu jsme si to vysvětlili, co asi potřebujete, takové ty základní věci, a ono tom ještě nějaké další věci, prostě jednoduše, že tady si to zaplete v 5, jo, zase to můžete vypnout, jo, ono to nikdy dělá víc. A jako to vypnete v 5, toto si zaplete zase konzolou, že zkontrolujete si errory nebo varvinky, co mají za modely nebo mapa. A díky tomu vlastně byste věděli, co je to nebezpečné pro tu hru nebo ne. Tak doufám, že vám to stačilo. A kdyby náhodou někdy bylo co na nějaký návod, něco na něco, tak není problém natočit, ale tak se mějte. Čau!